No tady pan Čepici dělá, že nevidí. No. Tak znova, vy jste World Star, znova. Eliška. Výborně, běží, běží, vlna běží. Běží. Ještě jednou. Kde jsou první tak tady z té strany nám to nejde moc, jo? Tak Eliška je tam někde. Eliška! Pojďte! Pojďte zatleskat, tady tu první závodnice! A je tu první závodnice! Tady první závodnice, která je první závodnice! Čili výborný finish! A jsou tady další závodnice, pojďte si to odtíle! Pojďte ještě! Výborně, pojďte ještě! Finishujeme! Dejte do toho úplně všechno, Bajorem 42, běžíš krásně! Fádera, po 42 kola, jim to tady! Holky, pojďte, pojďte ještě! Finišuje, výborně! Jenom pojďte si dva ruky ještě! Za finišem, tady bude 66, tak krásný finiš! Bajorem, holky, pojďte! Výborně, 40, výborně, krásný finiš! Ani, krásný, páčný. Tady další závodnice, pojďte si to ještě holky dát. Pojďte se výborně. No to je velmi chvělý zrychlení ty konců. A věděla, jak si rozložit síly. Pojďte holky, pojďte. Kdo to bude první tam? Výborně, ale pozor, zejná ruka, jak vlastní. Výborně, krásně. Tak, holem ještě, pojď 63, to pojď si to dát a už jít si to. A další závodníci, pojďte hodně ještě! Pojď, ani, 56, ani, pojď,